Přátelé, máme tu 4. adventní speciál, tentokrát z Olomouce. Vítejte. Vánoční trhy v hanácké metropoli se konají na Horním a Dolním náměstí. Hlavní část vánočních trhů je na Horním náměstí. Než ale projdeme Horní a Dolní náměstí, uděláme si zastávku u tržnice. Zde se nachází kluziště a vyhlídkové kolo. V provozu je od 4. listopadu do 5. ledna. Pro ty, co nemají brusle, je k dispozici jejich půjčovna. Vstup na kluziště je zdarma, za jízdu na vyhlídkovém kole zaplatíte 150 korun. K dispozici jsou i stánky s občerstvením, ty jsou otevřené ve všední dny od 14. do 20. hodiny a o víkendu od 10. do 20. hodiny. Podrobnější přehled o provozu atrakcí najdete na stránkách www.vanocnitrhy.eu. A naše putování po adventních trzích v Olomouci začneme tady na Dolním náměstí. Na Dolním náměstí jsou trhy otevřené každý den od 10. do 20. hodiny. Stánky s občerstvením jsou v provozu do 22. hodiny. Provozní doba může být prodloužena dle zájmu návštěvníků. Trhy zde probíhají od 21. listopadu do 23. prosince a najdete zde jak občerstvení, tak i řemeslné výrobky. Při procházce po náměstí nesmíte minout přístřešek s betlémem od řezbáře Jana Winskera, který se skládá z vyřezávaných dřevěných soch životní velikosti. Menší sošky k zakoupení najdete na stánku pana Winskera přímo u betlému. Nechybí tu ani Ježíškova dílna. Z Dolního náměstí budeme pokračovat na Horní náměstí. Hlavní dění adventních trhů se koná právě na Horním náměstí. Najdete zde dřevěnou vesničku, která se skládá ze 110 stánků. Zakoupit si v nich můžete vánoční ozdoby a dárky, řemeslné výrobky, adventní svíčky a věnce. Samozřejmě nechybí ani stánky s občerstvením. Stánky na Horním náměstí jsou otevřeny denně od 10. do 20. hodiny. Stánky s občerstvením jsou otevřené až do 22. hodiny. Provozní doba může být prodloužena dle zájmu návštěvníků. Hlavní část trhu končí 23. prosince, některé stánky zůstávají v omezeném provozu ještě od 26. prosince do 31. prosince. Dominantou Horního náměstí je sloup Nejsvětější Trojice, který je zapsán jako památka UNESCO, ale aktuálně je zahlen do lešení, protože probíhá jeho restaurování a oprava. Ovšem v době vánočních svátků je dominantou především zhruba 15 metrů vysoký vánoční strom, jehož název vybírají každoročně děti olomouckých škol. Tenhle dostal jméno Štědřínek, jméno vymysleli děti ze 4. třídy mateřské školy Bíblova. Jinak Štědřínek je 50letá jedle, která do srdce hanácké metropole putovala z Líšné na Přerovsku, malé obce ležící na pomezí Olomouckého a Zlínského kraje. Zajímavostí je i to, že Štědřínek svítí po každé adventní neděli jinak, takže po železné neděli svítí modře, po bronzové neděli svítí zlatavě, protože bronzovou barvou osvětlení nedisponuje, po stříbrné neděli svítí do stříbrné barvy a po zlaté neděli opět zlatavě.
Nesmíme zapomenout ani na bohatý kulturní program, který se na Horním náměstí koná. Na své si přijdou i děti, protože je zde k dispozici i spoustu atrakcí. Trhy v Olomouci mají svoji atmosféru. Historické jádro města dotváří velice příjemnou kulisu. Trhy za návštěvu opravdu stojí, také díky pohodové atmosféře, která tu panuje. Z Olomouckého hlavního města. A nejlepší je tatranský čaj. Květinový. A hlavně YouTube, ať se daří. Krásné Vánoce. Šťastné a veselé. A pohodu. Sex, lásky, drogy, prachy. Prostě všechno, po čem je dobře. Trhy na Horním a Dolním náměstí nejsou jediné tady v Olomouci. Ještě tady jsou trhy na Náplavce. Tyto trhy najdete na náplavce řeky Moravy, a to přímo na nábřeží Josefa Jařaba. Tyto trhy vám hlavně nabízejí bohatý gastronomický sortiment, takže milovníci dobrého jídla by toto místo rozhodně neměli vynechat. Koná se tu i zajímavý kulturní program a také lodní plavba po řece Moravě. Vánoční náplavka je nový olomoucký adventní projekt, který vznikl z lásky k městu, k řece a k místům, kde se lidé rádi potkávají. Přináší do Olomouce jiný typ vánoční atmosféry, takový, který propojuje tradice, moderní gastronomii a jedinečné kouzlo života u vody. Za projektem stojí Šimon Pelikán a Petr Heneš, kteří Olomouc dlouhodobě kultivují a spojují. Trhy na Náplavce jsou otevřeny od 27. listopadu do 22. prosince, a to ve čtvrtek a pátek od 14. do 22. hodiny, v sobotu od 10. do 22. hodiny a v neděli od 10. do 18. hodiny. V pondělí 22. prosince od 10. do 22. hodiny. Veškeré informace najdete na stránkách www.vanocnináplavka.cz. Tak jak se vám olomoucké adventní trhy líbily? Klidně nám to napište do komentářů, budeme rádi. Taky nás můžete odebírat, takže like, odběr a zvoneček a my se zase uvidíme u dalšího dílu našeho pořadu Toulání po Česku. Mějte se krásně a nashledanou.